Tak, dobré ráno. Včera jsme se společně ponořili do hlubokých dějin, do hluboké historie a prehistorie jednak myšlení o metabolismu a zkoumání metabolismu, ale taky trošku do různých teorií nebo hypotéz o vzniku metabolismu a tím pádem vzniku života. A v té dnešní přednášce bych se s váma chtěl pobavit o tom, jaká základní pravidla, fyzikální pravidla, určují, co je v metabolismu, v našich buňkách, v našich tělech, ale taky celkově ve vesmíru možné, co je nemožné, co je nepravděpodobné a co je pravděpodobné. Protože tahle ta pravidla, o kterých si dneska budeme říkat, nám určují, jak ty metabolické dráhy, o kterých jsme si trošku říkali včera historicky, spoustu o nich taky už víte třeba ze střední školy a teď si budeme v dalších přednáškách o nich povídat detailněji, tak tahle ta pravidla určují, jak ty metabolické dráhy budou postavené za sebe, kudy poteče hmota, jo, kterým směrem, a i když potom v těch detailnějších pohledech na metabolismus už nebudeme úplně řešit to, nebo nebudeme počítat, jestli ten směr je takový, nebo má být takový, my vám potom řekneme, nebo se v učebnicích dočtete, prostě je to takhle, děje se to takhle. Ale přesto si myslím, že znát ty základní principy je docela užitečné i pro nějaký všeobecný přehled. Tahle přednáška se jmenuje Co pohání naše buňky? A já většinou takhle na začátku, je velmi brzo ráno, venku je skoro ještě tma, tak je docela fajn se trochu probudit a ten způsob, jak se probudíme společně, bude trochu brainstorming na téma, co pohání naše buňky. Když by se vás někdo takhle zeptal, takhle skoro o půlnoci, co pohání naše buňky, tak co byste mu nebo jí řekli? Jenom vždycky trošku zvedněte ruku, já jinak nedokážu lokalizovat, ano? ATP, super. Co znamená ATP? Zintrifosfár, výborně, ano? Metabolismus, díky, jasně. Mitochondrie, proč ne? Jo, vždycky trošku jenom zvedněte ruku, protože je pro mě složitý vidět, kde jste. Ještě jednou, prosím. Zdroj energie, tak napíšeme energie. Co by vás tak ještě napadlo? Jako těch odpovědí na tuhle otázku je spousta. Takže zkusme přijít ještě na nějaké, které tu nebyly, ano? Makroergní vazba. Makroergní, co to znamená makroergní vazba? Vazba, do které je vložená chemická energie. Super, bezva. Dneska se dotkneme i tady tohodle termínu a uvidíme, že to je trochu jinak. Nebo trochu to tak je, ale... Prosím? V podstatě přesuny elektronů. Přesuny elektronů, krása. Běžíme na elektřinu. Ale jako máte pravdu do velké míry. Co pohání naše buňky? Hezky. To už se dostáváme opravdu do filozofie biologie, ale dobrý, jako to se mi líbí, změna. Co vás ještě napadne? Teď fakt je brainstorming. Teď není o to jako dojít k nejlepší možné odpovědi, ale jenom ať dáme do placu všechny možné odpovědi na tuhle otázku. Tak jak ještě řekla jídlo? No jasně, no. Já vidím, že spousta vás snídá, no tak jasně, jídlo, ne? Jídlo. Nebo živiny a tak dál. Jasně, super. Piči.
Je to pravda. I když těch druhů buněk v lidském těle, které používají bičík k přemístěvání se z místa na místo, není zase tolik, ale... Reakce. To trochu patří k té změně, ale jasně, super, reakce. Ještě nějaké nápady, co pohání naše buňky, ano? Prosím? Gradient. Zase to dám tady ke změně reakci gradient, bez vám. Říkali jsme si trošku o tom včera. No. Prostředí. Prostředí. A jak to myslíte, prostředí? Protože naše buňky ovlivňují naše prostředí a prostředí ovlivňuje naše buňky. OK, to je pravda, jasně. Takže vztah k prostředí nebo vztah s prostředím, bez vám. Ještě nějaké nápady na to, co může pohánět naše buňky? Super. Doufám, že v průběhu téhle přednášky bude vás všechny pohánět to jídlo, které jíte, a ta dobrá nálada, kterou máte, že už takhle brzo ráno jste na přednášce. A já si z těchto všech možností, které všechny nějakým svým způsobem ukazují nějaký aspekt toho, co naše buňky pohání a co jim umožňuje dělat to, co dělají, tak si z toho vezmu jeden termín, který je nejabstraktnější možná z těch všech, kromě změny možná, ale je poměrně hodně abstraktní. Je to termín energie, se kterým už jste se všichni nějakým způsobem setkali. A energie opravdu zase nějakým způsobem je pod všemi tady těmi ostatními termíny. Ale k tomu, abychom třeba lépe pochopili, jakou roli energie hraje v pohánění našich buněk, tak si něco k ní řekneme a využijeme spoustu toho, co už znáte, a třeba některé věci ukážeme v novém světle. Co to je energie? Super, klasická definice, energie je potenciál konat práci. Dneska v průběhu té přednášky uvidíme, co to znamená, jak to můžeme omezit tenhle, nebo jak je omezený tenhle potenciál, ano? Je to? Změna tepla. Dostaneme se k tomu, co je teplo, co je změna tepla. Super. Bezva. Takže já využiju tu klasickou definici, což je, že to je potenciál ke konání práce. Jak už v té definici slyšíte, tak je to jako velice, velice abstraktní pojem. A není úplně divu, protože energie byla téměř ze všech těch ostatních fyzikálních veličin definována velice pozdě. V podstatě až ve druhé polovině 19. století vůbec vzniká nějaký pojem energie a co by to jako mohlo být. A dodnes se setkáme se spoustou různých definic, co to přesně znamená, a pracuje se s tím v různých částech fyziky, se pracuje s energií různým způsobem. Takže je to jako velice abstraktní pojem, do kterého se vejde všechno a je to víc možná definováno nějakými změnami energie nebo co nějak energie dělá, než že bychom úplně dobře rozuměli tomu, co to přesně je. Pokud vás někoho zajímá historie vědy, tak historie pojmu energie je úplně fascinující a je spojená velmi úzce s prací, a to s lidskou prací, a později s prací strojů. Takže je tam fascinující i třeba politická historie toho, jak vůbec vznikal pojem energie. To dnes řešit nebudeme, ale protože jsme použili tu definici klasickou, která říká, že to je potenciál ke konání práce, tak abychom rozuměli tomu, teď potenciál, OK, možnost konání práce nebo kapacita pro konání práce, to a tomu asi rozumíme. Ale co je to ta práce? Co je práce? Ano? To přeměna mezi jednotlivými typy energie. Usměrněná energie. Super. Práce je totiž způsob přenosu energie, ať už uvnitř soustavy, anebo z jedné soustavy na druhou. Proč říkám soustava? Co to je soustava? Soustava nebo systém je nějaká část vesmíru, na kterou se díváme a ve které měříme nějaké vlastnosti. Jo? Takže soustava může být zkumavka, ve které děláme experimenty, může to být lidská buňka, může to být lidské jádro, může to být slunce, sluneční soustava, cokoliv, co nás nějakým způsobem zajímá a měříme, tak tomu říkáme soustava nebo systém.
A všechno to, co je okolo, tomu říkáme okolí. Tady tyhle dva termíny budou docela důležité, protože nemůžeme většinou, i když na konci uvidíme, že možná trošku můžeme, ale nemůžeme většinou měřit vlastnosti celého vesmíru, tak vždycky se podíváme na tu nějakou naši soustavu, která nás zajímá, tu měříme a z toho potom usuzujeme, co se bude dít. Takže práce je nějaký způsob přenosu energie mezi soustavami anebo uvnitř jedné soustavy, řekněme, mezi jednotlivými součásti té dané soustavy. Tohle je možná definice, kterou znáte třeba z mechaniky nebo něco takového, možná, ale je to definice, která je docela zásadní. To znamená, práce je způsob přenosu energie. My ale známe v klasické termodynamice, to, o čem dneska mluvíme, je termodynamika, známe ještě jiný způsob přenosu energie, který není práce, ale je to taky přenášení energie. Tady už zaznělo, že práce je nějaký uspořádaný, že je nějaký uspořádaný způsob přenášení energie, ať už to znamená cokoliv. A my máme taky neuspořádaný způsob přenosu energie. V podstatě to jsou ty jediné dvě možnosti. Buď je to uspořádaný přenos energie, nebo neuspořádaný. A jak říkáme tomu neuspořádanému přenosu energie? Věděl by někdo? Říkáme mu teplo. A tohle je možná trošku překvapivější než u té práce, OK, přenos energie, ale teplo není nějaký druh energie, který by byla nějaká tepelná energie, která je někde jako uložená a může se někde jako přenést. Je to čistě jenom způsob přenosu energie. V běžném jazyce, tak jak používáme teplo, tak to často myslíme, že to je nějaká tepelná energie, jo, tam je teplo, jenomže to doopravdy takhle není, nebo aspoň ne v doopravdy, co to je doopravdy, ale ve fyzice to takhle není. Teplo je způsob neuspořádaného přenosu energie. Takže teď jsme si definovali energii, řekli jsme si, co to je energie, a řekli jsme si jediné dva způsoby, jakými lze energie přenášet, samozřejmě oni mají nějaké svoje podspůsoby, ale toho jsou ty dva hlavní, to znamená, nebo to jsou ty dvě nadřazené kategorie. Práce je nějaký uspořádaný přenos a teplo je nějaký neuspořádaný přenos. K tomu jenom dám, kdyby vás teďka mátlo, říkali jste si, ale ne, přece teplo je nějaký druh, můžeme to měřit a tak podobně. Jasně, můžeme měřit nějakým způsobem, ale pozor, oddělujme od sebe teplo a teplotu. Jo? Dvě věci, které spolu nějakým způsobem souvisí, ale není to vůbec to samé. Jo? Takže jenom, aby kdyby vás to mátlo, že proč je to tak. Když pracujeme s nějakými soustavami a tak podobně, tak nás zajímá změny třeba energie v té dané soustavě. A k tomu je definována vlastně celková energie nějaké soustavy a té říkáme vnitřní energie. Ta vnitřní energie má ve fyzice písmenko U. A když se vždycky vracím k historii vědy, tak tady tyhle ty, celá ta story kolem písmenek, které označují různé fyzikální veličiny, je docela zajímavá, protože nejdřív vybírali takové ty jako hezké, takový ty super písmenka, jo, jako T pro teplotu a Q a tak dál. A pak, jak jim docházely písmenka, tak museli dávat furt ty jako normálnější a normálnější. A protože energie byla definována poměrně pozdě, tak na ní zbylo jako relativně nudné písmenko U. Ta vnitřní energie soustavy je v podstatě jenom suma všech druhů energie, které v té soustavě jsou. My dneska víme, že se hmota skládá z nějakých částic, takže například je to kinetická energie těch částic, jak moc se hýbou. Může to být potenciální energie v nějakých chemických vazbách, nebo v gravitačním poli, nebo v elektrostatickém poli a tak podobně. Jsou to všechny různé druhy energie, které tam jsou. Mimochodem, to, proč tak dlouho trvalo definovat energii, bylo, že dlouho se mělo za to, a dneska se ještě k tomu dostaneme v té další části přednášky, u další entity, dlouho se mělo za to, že ty různé druhy, různé typy energie jsou úplně odlišné věci. Jo? To znamená, že tepelná energie, teplo, jo? Je úplně nějaká jiná energie, než je světlo, nebo než je elektrická energie, než je mechanická energie a tak podobně. Takže trvalo velmi dlouho, než vznikl koncept toho, že všechny tyhle ty typy energie jsou vlastně jeden typ energie. Když říkám tepelná energie, že je něco jiného, my už dneska víme, teď už víme, jsme si řekli, že tepelná energie nic není, je to jenom způsob přenosu energie, ale dřív se to bralo jako, že to je nějaký druh energie. Tak,
Vnitřní energie soustavy je teda suma všech typů energie. A teďka, když bychom se podívali na to, jakým způsobem se může energie soustavy změnit, takže použijeme delta U, jo, delta jako změna. Samozřejmě, kdybychom to chtěli udělat opravdu rigorózně fyzikálně, budeme používat tu diferenciální notaci, protože tam jsou nějaké jako detaily, které tady pomocí té delta notace nejde úplně dobře postihnout, ale ať to máme jednodušší, tak budeme používat delta U. Jediný způsob, jak můžeme změnit vnitřní energii soustavy, je, že té soustavě dodáme nějakou energii, anebo ji z té soustavy odvedeme pryč, předáme někam jinam. Tohle, to, co jsem teďka řekl, je formulace prvního termodynamického zákona, který říká, že energie ve vesmíru nebo v izolované soustavě, nebo prostě řekněme v izolované soustavě, což je třeba celý vesmír, že energie nevzniká ani nezaniká. Zákon zachování energie, první termodynamický zákon, všichni ho známe, všichni ho považujeme za jako, jasně, takhle to prostě je. Zase ku podivu v těch termodynamických zákonech, i když se dneska jmenuje první, tak vůbec nebyl první. Byl vlastně, přišlo se na něj, nebo byl definován poměrně později, mnohem později než druhý termodynamický zákon, o kterém budeme mluvit za chviličku. A tenhle ten zákon teda říká, energie nevzniká a nespotřebává se. Vzpomeňte si, včera jsem na něčí poznámku nebo otázku nebo komentář jsem říkal, pozor, jo, energie nevzniká, ani v metabolismu nevzniká, jenom se přeměňuje a přenáší z různých míst na druhou. Prostě to je zákon zachování energie. My když ten zákon zachování energie vyjádříme matematicky v klasické termodynamice, tak můžeme říct, že změna vnitřní energie soustavy se rovná teplu plus práci, kterou ta soustava přijala. To je jenom matematicky napsáno to, co tady pořád říkám. Existují jenom dva způsoby, jak předávat energii. Buď uspořádaně, práce, anebo neuspořádaně, teplo. Jinými slovy, když chceme změnit zase první termodynamický zákon, energie je zachovávaná, to znamená jediná možnost, jak změnit vnitřní energii soustavy je, že tam energii dodáme nebo ji vezmeme a jsou jenom ty dvě možnosti. Takže změna vnitřní energie soustavy se rovná teplu plus práci, kterou ta soustava přijala. Tohle je matematická definice prvního termodynamického zákona, zákona zachování energie. Všimněte si, že jsem několikrát zdůraznil, dvakrát jsem řekl, že tohleto teplo a práce je energie, jsou dva typy přenosu energie, které ta soustava dostala. Kdybychom se chtěli podívat na teplo, případně práci, kterou ta soustava vydala do svého okolí, tak bychom změnili znaménko. Takže kdybychom napsali minus Q, nebo minus V, tak je to teplo, které ta soustava vydala ven. Dává to smysl? V podstatě, jako když byste si jenom podívali tady na tenhle výraz, tak když to Q je pozitivní, tak ta vnitřní energie soustavy půjde nahoru. Když to Q je negativní, tak ta vnitřní energie půjde dolů. To znamená, odevzdáváme energii do okolí, anebo ji přijímáme. Proč tak dlouho o tom mluvím? Na konci přednášky budeme odvozovat nějaký výraz, kde tady tohle bude hrát velmi významnou roli. Jo? Takže jenom si pamatujte, když je to pozitivní, tak, to, tak ta energie přitéká do soustavy, když je to negativní, tak ji naopak vydává do okolí. Bezva. Tohle je první termodynamický zákon, důležitá věc. Mimochodem, potom na konci 19. století, začátku 20. století, zejména na začátku 20. století, se těmi zákony zachování zabývala německá matematička Emily Noetherová. Emily Noether, to přechylování úplně nedává tady smysl, ale vlastně se hodí, protože přišla s teorémem, který se jmenuje teorém Noetherové, není to tedy Noetherův teorém, ale teorém Noetherové, která odvodila zákony zachování od nějakých jako hlubokých symetrií vesmíru a je to docela fascinující část matematiky, kdyby vás to zajímalo. Pomohla Einsteinovi definovat jako obecnou teorii relativity a tak podobně. Dobře.
Zákon zachování energie není v tuhle chvíli asi nic úplně překvapivého, ale my od tady tohohle vztahu, zejména teda v chemii, v termodynamice a v té jako fyzikální chemii a fyzikální biochemii, máme nějaké odvozené veličiny od té vnitřní energie. A jednou z těchto odvozených veličin je entalpie. Věděl by někdo, zkusil by někdo říct, co je entalpie? Super. Entalpie je nějaká veličina, nějaká stavová funkce, nějaká prostě něco, co je v té soustavě. A to, jak správně říkáte, ten důvod, proč používáme entalpii, a já za chvilku vysvětlím, jako jak to tam se k tomu došlo, jo? A ten důvod, proč používáme entalpii, je, že za určitých podmínek, za chvilku řeknu, za jakých podmínek, změna entalpie soustavy se rovná teplu, které ta soustava přijala. Tohle teďka vám zatím možná ještě nedává smysl, když jste se s entalpí pravděpodobně setkali a už jste s ní třeba počítali. Ale co tohle to znamená? Měření vnitřní energie soustavy je velký problém. Dokonce i měření změn vnitřní energie soustavy je velký problém, protože si představte, že máte zkumavku, kde probíhá nějaká reakce a chcete zjistit, jak se mění vnitřní energie té soustavy. Tak, abyste tohleto dokázali podle tohoto výrazu změřit, tak byste museli změřit všechno teplo, které z té zkumavky vychází a nebo do ní vchází, a museli byste změřit všechnu práci, kterou ta reakce, ten systém v té zkumavce koná. Jo? Změřit teplo je docela jednoduchý. To už umí jako chemici daleko, daleko do historie. Jo? Prostě dá se to do vodní lázně a měří se změna teploty té vodní lázně, protože známe teplnou kapacitu a tak podobně. Jo? Jako experimentálně to není složité změřit teplo, které teda vchází nebo vychází z té dané soustavy. No, ale s tou prací je to trošku větší problém. Jo? A to proto, že spousta reakcí v našem organismu, ve zkumavce a tak podobně, může konat takzvanou objemovou práci. Je to práce, která se koná tím, že něco expanduje. Produkuje se třeba nějaký plyn a ten musí expandovat do atmosféry a tím koná nějakou práci na svém okolí. Jo? Takzvaná objemová práce. No a co jako chytří fyzikální chemici nebo matematici, kteří se tady tímhle zabývali, tak definovali entalpii, která je definována jako U plus PV, to znamená vnitřní energie soustavy, plus součin tlaku a objemu té soustavy. A tenhle ten matematický trik, kdy definovali něco, co vlastně jako nemá úplně jednoduchou fyzikální definici. Jo? Vnitřní energie, to je jasný. Je to součet všech energií, všech částic té dané soustavy. Co je entalpie? No to je entalpie. Entalpie je součet všech energií dané soustavy plus součin tlaku a objemu té soustavy. Cože? Co to znamená? No, principiálně to jako nemá fyzikální definici, co to je, ale má to tu skvělou vlastnost, že když ta daná soustava jedinou práci, kterou koná, je ta objemová práce, tak vy pomocí tady tohodle odečtete, na tady ta objemová práce zmizí a zůstane vám, čili tahle ta objemová práce tady zmizí, a zůstane vám jenom to teplo. Je to trik, jak za určitých okolností, to je, že ta soustava koná jenom objemovou práci, tak se vlastně jakoby můžete vykašlat na tu práci, kterou koná. Tu nemusíte měřit, protože ta vypadne díky tady téhle definici. Jo? PV, zatímco tady bude jakoby minus PV a ty dvě věci zmizí pryč. Minus PV, protože ta práce je konaná na své okolí, jo? Vydává se energie. Takže to bude minus PV, tady je plus PV, takže tenhle celý kus vypadne pryč. A nám stačí měřit jenom to teplo, to je to, co tady kolega říkal, je to jakoby změna tepla, ale jak jsme si řekli, teplo není žádný typ energie, to je typ přenosu energie.
Čili ta správná definice nebo správné použití entalpie je, že za předpokladu, že ta daná soustava koná jenom objemovou práci, žádnou jinou, tak změna entalpie té soustavy se rovná teplu, které ta soustava přijala. Protože ta práce je pryč. Tu nepočítáme do toho celého. Dává tohleto smysl? Je to trik, jo? Je to trik, jak si říct, za určitých okolností tady tohle můžeme ignorovat. A všechno matematicky bude správně, pokud jsou splněny ty okolnosti, což samozřejmě ne vždycky úplně jsou, ale předpokládáme, že jsou. Já vám tady říkám o entalpii jednak proto, že jste se s ní pravděpodobně setkali. Možná se s ní ještě setkáte, i když asi ne dramaticky, ale tak třeba jo. Ale hlavně taky proto, že tu definici entalpie potom ve druhé části přednášky použijeme k definici nějaké ještě delší veličiny a porozumění tomu, co ta entalpie je a jako, co dělá, co pro nás dělá, je docela důležité pro to, aby jsme potom pochopili tu druhou věc, ke které se dostaneme. Takže to je entalpie. Chce se k tomu někdo zeptat? Dává smysl to, jaký trik použili? Samozřejmě v soustavách, které konají jiný typy energie, jo, třeba baterie, která prostě vytváří elektrický napětí, jo, nebo elektrický proud, tak tady tohle nebude platit, jo, protože tam je ještě nějaký jiný druh práce, který vlastně nemůžeme tímhle postihnout. Jo. Ale pro většinu reakcí ve zkumavkách v našich buňkách tohle je úplně cajk, jo, a platí to, aspoň jako přibližně. Tak, že nejsou dotazy, si vysvětluju jednak tím, že si říkáte whatever, anebo že to je jasné a nedokážu to úplně rozlišit, takže pokud to jasné není, tak se klidně ptejte. Je to příprava na něco, co přijde později. Bezva. Poslední věc v té první části přednášky, která se ještě bude týkat energie, je takový jako myšlenkový experiment. To, že jsme si definovali energii, řekli jsme si, že změna energie je způsobená tím, že ta soustava přijímá nebo odevzdává energii, tak teď ta otázka v podstatě je, co určuje, jak se bude ta energie předávat. Jo? Co nám řekne, jaká kvantita, jaká prostě veličina, jaký princip, nám řekne, jestli ta energie, ten potenciál pro konání práce, a samozřejmě tím pádem i potenciál pro předávání energie jako teplo, protože ono to je tak nebo tak, jak jsme si řekli, tak co z toho potenciálu vytvoří tu reálnou situaci, že se to opravdu stane, že ta energie bude předána. Jo? A k tomu chci použít takový jako myšlenkový experiment, který možná zvýrazní některé vaše intuitivní představy o věcech, možná ne, uvidíme. Tak, představte si, že máme dva nějaké kvádříky z hliníku třeba, jo, z nějakého kovu, který dobře vede. A ty kvádříky mají třeba 10 cm krát 10 cm krát 5 cm. Jsou úplně stejné, jsou stejně velké. Jo, jsou na sobě. Ten horní kvádřík z alumínia má teplotu, řekněme, 30 stupňů Celsia a ten spodní má teplotu 0 stupňů Celsia. Jo? Jak bude vypadat, nebo jak, když byste měli srovnat vnitřní energii toho horního a toho dolního, tak ze znalosti dalších jako fyzikálních principů, která z těch energií bude větší, nebo jestli budou stejné, nebo jak to bude vypadat? Ano, ta U1 bude vyšší. A proč bude vyšší? Z toho, co víte. Proč bude vyšší? Ono má větší teplotu a to znamená, že střední kinetická energie molekul bude vyšší. Výborně. Tady se dostáváme k další veličině termodynamické, což je teplota. Velmi komplikovaná věc, i když to tak možná nevypadá na první pohled, my se jí zabývat nebudeme, ale přesně tak, jak říkáte, teplota má něco společného s kinetickou, průměrnou kinetickou energií částic, ono je to trošku komplikovanější, ale nějak to odpovídá. Takže když jsme si řekli, že vnitřní energie soustavy je daná součtem všech energií
které v té soustavě jsou. A protože jsme si tady řekli, že ty dva kvádříky jsou úplně stejné, mají stejné složení, mají stejné rozměry, takže si můžeme představit, že všechny ty částice jsou v nějakých jako podobných nebo stejných konfiguracích. A jediné, v čem se liší, je, že v tom horním se průměrně pohybují rychleji ty částice. Jo? Takže zanedbáme všechny ostatní, nebo respektive můžeme říct, všechny ostatní druhy energie, které v té soustavě jsou stejné. Jediné, v čem se liší, je ta kinetická energie. Ta bude vyšší v tom horním špalíčku, kvádříku. Tím pádem je tam větší vnitřní energie. Jo, jsme on the same page tady. Bezva. Co se stane s těmi energiemi? Co se bude dít? Vyrovnají se ty energie. Dobře. A jak se to stane? Jak se stane to, že se ve výsledku ty obě vnitřní energie budou stejné? Ta energie, ano. A jakým způsobem přenosu tohle bude, když jsme si řekli, že jsou jenom dva? Přesně tak. Bude se přenášet energie z toho horního kvádru do toho dolního ve formě tepla. Jako teplo. Jako neuspořádané předání. Jo? Nebudeme tady konat žádnou práci. Mohli bychom, jo, kdybychom k tomu něco připojili, tak bychom mohli díky tomu konat práci, ale tady ne, tady se nebude konat práce, bude to prostě náhodné předání, neuspořádané předání energie z toho horního špalíku do toho dolního špalíku a dojde k vyrovnání jednak teplot a tím pádem i těch vnitřních energií. Je tohle všeobecně sdílená intuice, zkušenost toho, co se stane? Nebo má někdo jiný názor, že se stane něco jiného? Super, zdá se, že jo. Bezva. Nic problematického. Tak. Teď si představíme úplně stejný experiment, až na to, že ten spodní špalíček nebude 10x10x5 cm, ale bude kilometr krát kilometr krát metr třeba. Obrovský kvádr alumínia a na něm bude pořád sedět ten relativně malinký 10x10x5. Teploty jsou stejné, horní bude mít 30 stupňů, dolní bude mít 0 stupňů Celsia. Jak budou vypadat ty vnitřní energie tady těchto dvou soustav, na které se díváme, to znamená U1 a U2? OK, je tu nějaký jiný názor. No tak, nesrovnatelný, všechno je srovnatelný, ano. Super, takže jsou srovnatelné, můžeme je srovnat. Jo? Ano, takže U2 v tomto případě bude dramaticky větší než U1. Souhlasíte se mnou a s kolegou, teda, který na to přišel nebo to formuloval? Je pravda, že pořád tenhle ten kvádříček má vyšší teplotu, tudíž ta kinetická energie těch částic bude v průměru větší, ale protože ten dolní špalík je prostě milionkrát větší, co mi nechce přepočítat, kolikrát větší je, ale prostě je strašně moc krát větší, tak i když ta průměrná energie těch částic je tady nižší, tak když to všechno sečteme dohromady, tak ta vnitřní energie tady bude větší. Souhlasíte se mnou? Bezva. Tak, co se stane v této situaci? Jasně, protože to množství energie bude asi relativně malé. Čili stane se to samé, jo? Takže možná kolegyně, když říkala to samé, tak myslela, že se stane to samé, i když ty vnitřní energie nejsou stejné. Stane se to samé, to znamená, energie bude ve formě tepla přecházet z toho teplejšího kvádříku na ten chladnější, až se ty teploty vyrovnají. To se opravdu jako reálně stane a tu intuici asi máme všichni. A otázka je, proč? Proč se to stane? Řekli jsme si na začátku, že energie je potenciál ke konání práce a
Někteří lidé třeba mají takovou jako intuici, že tím pádem se energie předává ze soustavy, která má více energie, na soustavu, která má méně energie. Já jsem tímhletím myšlenkovým experimentem chtěl ukázat, že tohle není správná intuice, že to takhle není. Že se může úplně bez problému energie přenášet ze soustavy, která má méně energie, na soustavu, která má více energie. Protože to, co určuje směr toku energie, není obsah energie, ale je to otázka entropie, respektive změny entropie. A to je věc, o které si řekneme ve druhé části přednášky, takže teď si dáme 5minutovou přestávku a pak si řekneme o entropii. Na konci té první části jsme si řekli, že zatímco energie, obsah energie v soustavě nám říká nějaký potenciál pro konání práce nebo potenciál pro přenos té energie, což dává smysl, že jo? Tak nemůžete přenášet energii, kterou nemáte, takže čím víc ji máte, tím víc ji potenciálně můžete přenést. Ale obsah energie, obsah vnitřní energie soustavy nám neříká, jakým směrem nebo v jakém procesu nebo jakým způsobem ta energie bude reálně přenášena. Takže je to potenciál, ale jak se ten potenciál realizuje, nám říká jiná veličina, nebo respektive její změna, nebo směr změny, a ta se jmenuje entropie. Pokud energie se zdá být abstraktní a tady ty odvozené veličiny se zdají být abstraktní, tak entropie v něčem je ještě mnohem abstraktnější, ale ku podivu byla objevena a definována dřív než energie. No. A k tomu se musíme lehce vrátit do historie. Do začátku 19. století, v 18. století zejména, došlo k obrovské revoluci. Jaké revoluci? V Evropě zejména průmyslové revoluci. A průmyslová revoluce mimo jiné byla založena na využívání fosilních paliv a jejich využívání v parním stroji. Jo, nebyla to jediná věc, samozřejmě těch faktorů tam bylo spousta, nějaká reorganizace společnosti a tak dále, vznik kapitalismu a tak podobně, ale jedna z důležitých věcí a ta, na kterou se budeme dneska dívat, byl parní stroj, objev parního stroje. Možná víte, zase je to taková zajímavá kapitolka z historie vědy a nejenom technologie, parní stroj byl doopravdy objeven už v antice, měli ho Řekové, měli ho Číňani, používali ho pro různé jako zábavní věci, hýbající se stroje, jo? Takže ten princip parního stroje existuje jako, skoro bych řekl, téměř od nepaměti, ale začíná se využívat až v tom 18. století pro produkci výrobků a jsou proto nějaké jako spíše společenské a socioekonomické důvody, proč se to tak stalo. Tou nejvýznamnější zemí průmyslové revoluce byla Anglie, kde zase z nějakých jako důvodů, zejména socioekonomických, došlo k nejrychlejšímu rozvoji i té technologie, která s tím byla spojená, to byla technologie parního stroje. A ostatní země trochu záviděly, protože samozřejmě ta technologie parního stroje nejenom, že vydělávala peníze, tak to byla taky významná vojenská technologie, protože tím parním strojem byly poháněny lodě a tak podobně. Největším historickým rivalem Anglie vždycky byla Francie a ve Francii se teda spousta lidí, nejen ve Francii, oni samozřejmě se tím zabývali lidi v Anglii a všude možně jinde, v Německu. Německo taky důležitá země průmyslové revoluce, ještě vlastně před Anglií, ale nebudeme zacházet do detailů. Spousta lidí se zabývala tím, jak vylepšit parní stroj, jak ho udělat účinnější, jak spotřebovat méně paliva a tak podobně. Jedním z těchto lidí, inženýrů, který se tím zabýval, byl Francouz, který se jmenoval Sadi Carnot. A Sadi Carnot žil v prvních dvou dekádách, v prvních třech dekádách 19. století. Zajímavé je, že to byl syn Napoleonova generála a ministra války Lazaruse Carnota a zároveň to byl strýc pozdějšího prezidenta Francouzské republiky, který se jmenoval taky Sadi Carnot a byl zavražen v úřadu na konci 19. století. Zajímavá rodina. Sadi Carnot, který byl taky voják a tak dál a byl docela jako nadaný, studoval matematiku a tak podobně, tak se ve svém jako velmi útlém mládí zabýval tím,
jak funguje vůbec jako abstraktně parní stroj, o co tam jako jde, a jestli by nešlo na základě nějakých jako prvních principů, nějakých jednoduchých principů, přijít na to, jak udělat co nejúčinnější parní stroj. A jeho představa byla taková, on tu práci publikoval, když mu bylo 27 let, a pak teda v 36 zemřel na choleru, takže neměl šanci na tom dál potom pracovat, a všechny jeho spisky a všechny jeho záznamy a tak dál byly spáleny, protože měl choleru, takže to bylo všechno infekční, takže vlastně se nedochovalo příliš mnoho z jeho práce. Nicméně, jak k tomu problému parního stroje přistupoval Sadi Carnot? On si představil, protože v té době existovala teorie tepla, takzvaná kalorická teorie. Možná jste někteří o ní slyšeli. A kalorická teorie říkala, že teplo je prvek. Jo? Dneska těžko představitelné, jo? Ale prostě byla představa, že teplo je nějaký druh hmoty, nějaký jako prvek, který se přelévá z místa na místo, způsobuje, že pak věci jsou teplejší nebo chladnější, ale je to prostě nějaká látka. Látka, která teče. A on si ten parní stroj představil na základě téhleté teorie, kterou dneska víme, že je jako špatně, ale jak uvidíme, tak byla velice užitečná pro mnoho různých objevů. Tak on si představil, že ten parní stroj funguje podobně jako přehrada s turbínou. Máte nějaký zásobník, v případě přehrady je to voda, v případě parního stroje je to ten jako zdroj tepla, oheň, jo. Máte nějaký zásobník, který je prostě nahoře, a pak máte zásobník pro tu látku, která je v případě vody, v případě přehrady je níž, a v případě toho parního stroje je to chladnější zásobník. Jo, takže on si představil, že teplo se nesmí ztratit, jo, teplo se zachovává, to víme, že není pravda, ale oni si mysleli, že teplo se zachovává, je to látka, je to prvek, který nemůže zmizet, a odněkud teče a někam teče. Takže si vytvořil vlastně model parního stroje, kde máme, možná nebudu psát T1 a TH, kde máme ten horký zásobník. Pak máme nějaký samotný stroj, který produkuje práci. No a protože to teplo, podle tehdejší představy, se nemůže ztratit, takže tady teče nějaké teplo, energie ve formě tepla, no, Q1 nebo QH, a to teplo potom QC teče na ten chladný zásobník o chladnější teplotě TC. Hot cold, používám ty anglické písmenka, protože takhle to najdete v učebnicích všude. Takže tohle byl jeho jako matematický model toho, jak funguje parní stroj. Jo? Vy víte, že samozřejmě reálný parní stroj funguje tak, že tam je nějaká nádoba, která se zahřívá, rozpíná se plyn, pára, ale nemusí to být pára, rozpíná se plyn, ten pohání nějaký píst a pak se zase vlastně ten plyn se stlačí zpátky, odevzdá teplo nějakému jinému zásobníku nebo do atmosféry nebo něco takového a pak se celý tenhle ten děj opakuje. Jo, to je jakoby ten reálný princip, ale on si představil tady takovou jako abstrakci toho celého. Na základě téhle abstrakce a na základě úplně špatné představy o tom, co je teplo a že se teplo zachovává, což víme, že se nezachovává, tak přišel na opravdu jako reálný objev, který platí dodnes, a to je, že účinnost takového parního stroje, ideálního parního stroje, závisí pouze na podílu těch teplot, toho chladného a toho horkého zásobníku. Nezávisí na tom, jestli tam máte páru nebo jestli tam máte plyn, nezávisí na tom, jestli je tam vysoký tlak nebo nízký tlak, protože to všechno byly teorie, které v té době byly. Jo? Možná, když tu páru víc natlakujeme, tak dostaneme víc jako práce z toho paliva. Ne. On prokázal, jako, nebo ukázal na základě svého modelu, že jediné, na čem záleží, je podíl tady těchto dvou teplot. Čím je větší, tím dostanete větší účinnost. Jo? Ideální 100% účinnost by byla ve chvíli, kdy ten horký zásobník buď by měl nekonečnou teplotu, anebo ten chladný by měl nulovou teplotu. Tohle je důležité, protože na základě tady tohoto takzvaného Carnotova cyklu později byla definována absolutní nula. A absolutní tepelná stupnice Kelvinova. Jo, to je na základě celé tady tohoto modelu, který, jak říkám, je založený na úplně špatném předpokladu o tom, jak teplo funguje. Takže Sadi Carnot objevil, že jediné, na čem záleží, je rozdíl nebo respektive podíl těch dvou teplot. Ostatní
jsou prostě jenom jako irelevantní věci. Jak jsem říkal, v 36. umřel na choleru, všechno spálili, sice dokázal vydat v těch 27. vydal tady tuhle tu práci, ale nikdo to moc jako nečetl. O několik let později, asi o dekádu, se tady k téhleté práci začali dostávat další, zejména francouzští a němečtí fyzikové, Édouard Clapeyron a později Rudolf Clausius. A zejména Rudolf Clausius prostě studoval tady tenhle ten model parního stroje a rozvedl ho do jako širší matematické a nějaké fyzikální formy. Studoval přesně, jak se plyn rozpíná, jak předává energii a tak podobně. A všiml si jedné věci, že v průběhu tady tohohle fungování toho tepelného stroje, tepelný stroj mimochodem je abstraktnější pojem pro parní stroje, jeden z druhů tepelného stroje. Tepelné stroje jsou stroje, které běží na základě výměny tepla. Jo, jenom takže obecně tepelný stroj nemusí být parní stroj, může to být nějaký jiný stroj. Rudolf Clausius si všiml, že ty poměry tepla, které se předává z toho zásobníku na ten stroj a z toho stroje na ten chladnější zásobník, ten poměr tepla ku teplotě ve výsledku, když se podíváme na celý běh toho stroje, se nemění. Že se v průběhu toho cyklického běhu stroje, kdy se rozpíná ten píst a tak dál, tak tahle ta kvantita Q lomeno T zůstává stejná. A on tady tuhletu kvantitu Q lomeno T, to znamená teplo předané za určité teploty, zase správně bych používal ten diferenciální definici, protože tam jsou zase nějaké jako jemné rozdíly, ale budu používat tu deltovou, aby to bylo jasné. To znamená teplo přenesené při dané teplotě. Při tomhle cyklickém ději se rovná nula. A on řekl, tohle je nová veličina a tuhle veličinu nazval entropie. A změna entropie se tedy rovná teplu, které ta soustava přijme, děleno teplotě, při které k tomu došlo. Teď se všichni zeptáte, co to jako znamená? Jako co to je teplo před, jako co to je za veličinu? No, jako to je strašně složitě představitelné. Nejde si to představit. Jo? Je to prostě něco, co vyšlo z toho modelu. On si všiml, že se tam něco zachovává. Za všech okolností prostě tohleto pořád zůstává stejné. A definoval to jako novou veličinu, kterou nazval entropie. To slovo entropie znamená něco jako potenciál pro změnu, vnitřní obsah potenciálu pro změnu, jo, z řečtiny, a on teda tam měl nějaký německý název pro to. A prostě objevil tuhle věc a řekl, to se zachovává. Jo. Ten fakt, že se tahle entropie v téhle dané soustavě zachovává, to znamená, že ta změna se rovná nule, platí pouze pro jeden speciální případ. Ještě se mnou vydržte teďka nějaké jako abstraktní definice a pak je všechny využijeme. Jo? Doufám. Tenhle ten fakt, že delta S v téhleté soustavě se nemění, že to je nula, jo, že ta entropie celá se nemění, se zachovává. Platí pouze pro stroj, kterému se říká reverzibilní. Reverzibilní v termodynamice znamená jako velmi speciální význam. Neznamená to, že, nebo trochu to znamená, jo, ale že, jako, že ho můžeme otočit na druhou stranu a on poběží na opačnou stranu, to úplně neznamená. Znamená to, že ty procesy, ta výměna energie, změny teplot a tak podobně, se dějí po nekonečně malinkých kouscích. V podstatě ten stroj je v každý okamžik, kdy se na něho podíváme, tak je v rovnováze. Velmi abstraktní představa, matematicky velmi dobře popsatelná, fyzikálně tohle nenastává. Jo? Je to prostě nějaký idealizovaný proces.
Když se ten Clausius ale zamyslel a řekl si, OK, co by se stalo, kdyby ty procesy nebyly reverzibilní, protože víme, že nikdy nejsou, nikdy není ta věc přesně v rovnováze v každém okamžiku, jo, jinak ono by se taky nic moc nedělo, kdyby to bylo v rovnováze, což uvidíme za chvilku. Tak co by se dělo, kdyby jsme vzali reálný proces, reálný tepelný stroj? A zjistil, že v takovém případě, nebudu vám ukazovat tu matematiku, ten matematický důkaz, ale zjistil, že v takovém případě ta entropie se zvyšuje. Při čemkoliv, co se děje, tak entropie se zvyšuje. Tohle je definice druhého termodynamického zákona. Druhý termodynamický zákon říká, že v izolované soustavě se musí entropie buď aspoň zůstávat stejná, v případě, že se jedná o reverzibilní procesy, ale jak jsem říkal, toho moc není, anebo musí růst. Protože takovou izolovanou soustavou, aspoň předpokládáme, je vesmír, tak to říká, že ve vesmíru celkem, v součtu, entropie musí vzrůstat nebo minimálně nesmí klesat. Tohle zní jako hodně jako abstraktní věc, jo, protože to vzešlo z abstraktního modelu toho, jak funguje nějaký jako parní stroj. Ale ukazuje se, že to je opravdu přírodní zákon, který definuje obrovskou spoustu nebo téměř všechno. A jedna z těch věcí, kterou změna entropie definuje, je právě to, jestli ten potenciál pro konání práce nebo potenciál pro přenos energie, to znamená ta energie, se bude přenášet tím směrem nebo tam tím směrem, touhle reakcí nebo tamtou reakcí. Že není to o obsahu energie, ale je to o tom, jestli při tom daném procesu splňujeme tady tuhletu podmínku, kterou Rudolf Clausius objevil. To znamená, že změna entropie nesmí klesat a ve většině situací, protože se nejedná o reverzibilní, o plně rovnovážné procesy, musí stoupat. Já jsem vám u té entropie ukázal tu klasickou definici, protože takhle to celé vzniklo. Jo, takhle abstraktně. Jako, jestli teď si říkáte, co to je, to jsou nějaké úplně jako divné věci. Jsou to divné věci, jo? Jsou to věci, které vychází jenom z matematiky, ale ukazuje se, že mají jako dramatický dopad na to, co se kolem nás děje a jak rozumíme procesům. Kromě téhle klasické definice, která teda říká, že změna entropie se rovná teplu přijatému při dané teplotě, existuje taky v takzvané statistické termodynamice, existuje ta definice, která tady zazněla, že to je nějaká neuspořádanost, že to je nějaká míra neuspořádanosti. Já myslím, že to slovo neuspořádanost je trochu jako problematické, jo, protože neuspořádanost si představíte tak jako makroskopicky, jo, že něco jako není úplně uspořádané. Spíše jde o to, že lze tuhle definici, kterou udělal Clausius, přeformulovat pomocí statistiky a říct v podstatě, jak pravděpodobný ten daný systém je, když to hodně zjednoduším. Jo? V kolika různých vnitřních konfiguracích může existovat, aby vypadal navenek tak, jak vypadá navenek. Jo? Ty z vás, koho by zajímala statistická termodynamika, tak se na to klidně mrkněte. Přišel s ní Ludwig Boltzmann. Je to fascinující věc, ale matematicky docela jako hodně náročná, ale je to ekvivalentní formulace. Mimochodem, existuje jedna učebnice anglická statistické mechaniky, teda, kam patří termodynamika, ale statistické mechaniky, která začíná výjmenováním všech velikánů statistické mechaniky a statistické termodynamiky, kteří všichni spáchali sebevraždu. A v tom úvodu té učebnice je, že tak nejdřív se jí zabýval Ludwig Boltzmann, spáchal sebevraždu, pak se jí zabýval ten spáchal sebevraždu. A nyní jsme na řadě my, abychom se zabývali statistickou termodynamikou. Tak, my se jí zabývat nebudeme, ale jenom říkám, že existuje ještě taky jiná definice, která pracuje nějak s pravděpodobností uspořádání a tím pádem s nějakou neuspořádaností ve smyslu pravděpodobnosti. Definovali jsme si druhý termodynamický zákon a ten říká, že jenom takové procesy ve vesmíru se můžou dít, které zvyšují nebo aspoň nesnižují entropii vesmíru. To samo o sobě nezní jako úplně užitečné vodítko v tom, jak přijít na to, co se teda bude dít a co se nebude dít. Ale zase chytří fyzikální chemikové a matematikové vymysleli trik, jak můžeme pomocí toho, že se jenom podíváme na nějakou danou soustavu, odhadnout, co se bude dít, nebo respektive změřit, co se bude dít s entropií v celém vesmíru.
Takže pomocí měření ve zkumavce můžeme zjistit, jak se mění entropie při tom procesu, jak se mění entropie celého vesmíru. A k tomu si budeme muset definovat další veličinu. Tou veličinou je Gibbsova energie, o které už jste možná slyšeli. Věděl by někdo, jak je Gibbsova energie definována? Není? Gibbsova energie je definována jako entalpie minus součin termodynamické teploty a entropie té dané soustavy. Jo? Takže kdybychom chtěli změřit Gibbsovu energii naší reakce ve zkumavce, tak bychom změřili obsah entalpie. Neříkám, že to je jednoduchá věc, ale změřili bychom obsah entalpie, to je abstraktní, nedefinovatelné entity. Změřili bychom obsah entropie a vynásobili termodynamickou teplotou a dostali bychom tady Gibbsovu energii. Gibbsova energie je doopravdy odvozená, spíš to je jenom pro zájemce a zájemkyně tady v téhleté části, je odvozená od takzvané Helmholtzovy energie. A ta Helmholtzová energie je definována jako vnitřní energie soustavy minus T krát S. Z ní je potom odvozená ta Gibbsova energie, protože, zase jsme si řekli, entalpie pro naše výzkumy je snáze měřitelná, protože změna entalpie za určitých okolností je jenom změna tepla, předání tepla, takže se to líp měří. Jo? Ale Helmholtzová energie je ta, jako, odkud to reálně je. Gibbsova energie je ta, která se reálně používá, protože se s ní líp počítá, líp se měří. Jo? Tak jenom, abyste věděli, že to je odvozeno od něčeho jiného. Já vám za chviličku ukážu, že změna Gibbsovy energie se rovná změně entropie celého vesmíru. To vám ukážu za chvilku, ale nejdřív vám zkusím narativně popsat, jak na to ten Helmholtz, nebo myslím, že to nebyl Helmholtz, že to jenom nazvali, ale nejsem si úplně jistý, jak přišli na tady tuhle tu věc, co to jako má být. Jo? Jedním z výsledků zkoumání Sadiho Carnota a Rudolfa Clausia a potom Williama Thompsona, později Lorda Kelvina a tak dále, jedním z výsledků toho zkoumání bylo, že přišli, i když už pomocí jako jiné teorie tepla, ta kalorická teorie přestala být jako přijímána někdy v polovině, ve druhé polovině 19. století, ta idea, že teplo je nějaká látka, která teče, jo, a začalo se říkat, aha, on je to jenom jako nějaký druh přenosu energie, tak na základě těch novějších současných teorií toho, co je teplo, tak pomocí tady tohoto modelu zjistili Clausius a jeho následovníci, že v jakémkoliv reálném tepelném stroji vždycky se musí nějaké teplo odevzdat tomu chladnějšímu zásobníku. A to ještě řeknu trochu jinak, aby to dávalo smysl. Vidím, že už někteří trošku jste to vzdali, ale ti, kdo ještě držíte, tak možná se dozvíte něco zajímavého. Sadi Carnot předpokládal, že teplo se zachovává, takže se musí to teplo, které se předá odsud sem, předat na ten chladnější zásobník. To byl jeho předpoklad. My dneska víme, že ten předpoklad je špatně. Není pravda. Teplo se nezachovává. Jo, je to jenom druh energie a může se přeměňovat na jiné typy energie. Ale když potom Clausius a ostatní vzali ten model, tak zjistili, že opravdu nějaké teplo se vždycky musí předat na ten chladnější zásobník. Nejde to udělat jinak. Není možné vzít všechno teplo z toho teplejšího zásobníku a všechno přeměnit na práci. To prostě není možné. To by znamenalo, že ten stroj má 100% účinnost a to jsme si řekli, že je možné jenom u absolutní nuly nebo nekonečné teploty, což zase z nějakých důvodů nejde dosáhnout. Jo? Takže na základě špatné teorie, která říkala, že vždycky se to teplo musí předat na chladnější zásobník, tak tady taky se zjistilo, že vždycky část toho tepla se musí předat ven. Nemůžeme ji všechnu přeměnit na práci. Zpátky k Helmholtzově energii. Helmholtzová energie v podstatě říká, že my máme celkovou energii soustavy a od ní odečteme to teplo, které musíme odevzdat při jakémkoliv procesu, musíme odevzdat pryč do okolí, jinak by to celé nefungovalo a mělo by to 100% účinnost a porušovalo by to druhý termodynamický zákon. Ještě to řeknu jednou. Helmholtzová energie je v podstatě energie, množství energie v soustavě, ta část energie v soustavě, k
kterou můžeme použít pro konání práce. Jo, na začátku jsme si řekli, energie je potenciál pro konání práce. Jo, jenomže podle druhého termodynamického zákona, to, co jsme si teďka řekli, my vždycky část té energie musíme vyhodit bez využití. Jinak by ne... Ono to je všechno propojené dohromady a kdybychom měli 10 přednášek, tak bych vám ukázal, jak to matematicky všechno jako sedí dohromady, to, co teďka povídám. Jo? Ale všechny tyhle věci v podstatě říkají, že z celé té vnitřní energie, kterou v soustavě máte, vy nemůžete celou použít pro konání práce. Není to možné. Jo? Porušili byste druhý termodynamický zákon. Část té vnitřní energie, když chcete konat práci, tak musíte vyhodit bez užitku jako teplo do okolí. A tohle je to teplo, které musíte vyhodit do okolí. Proč je to teplo? Všimněte si definici entropie. Q se rovná T delta S. To jsem jenom přehodil tu definici. Takže tady tohleto TS za určitých podmínek to můžeme převést na T delta S. Jo, jsou tam zase nějaké triky, ale prostě takhle si to představme. Tak tohle je doopravdy teplo, které my musíme minus, které musíme odevzdat do okolí, abychom mohli dělat tu práci, kterou chceme konat. Takže Helmholtzová energie říká, to je ta porce vnitřní energie, kterou můžeme užitečně použít na konání práce. Zbytek musíme odevzdat pryč. Gibbsova energie říká to samý. Akorát místo vnitřní energie používá tu jako užitečně nebo snadněji použitelnou entalpii. Ale je to v podstatě úplně ten stejný koncept. Rozumíme si? Bezva. Viděl jsem teda jenom jedinýho člověka kývat, jo? Ale předpokládám, že všichni... Ale pokud je někde nějaký zádrhel, který nedává smysl, tak se zeptejte, protože stojí za to ho když tak rozplíst. Jo, teď někteří se teprve podívají na tabuli. Ano? Jenom musíte trošku křičet. Jo, a ta Gibbsova energie je v podstatě totéž, ale místo vnitřní energie použijeme entalpii a tím pádem nemusíme pracovat s tou expanzní prací, s tou objemovou prací, o které jsem říkal předtím. Prostě tu vyhodíme pryč. Ale jinak je to jako koncepčně totéž. Jo? Matematicky to není totéž, ale jakoby principiálně jde o to samé. Čili je to ta porce vnitřní energie, kterou můžeme reálně za ideálních podmínek přeměnit na práci a ne víc. Prostě víc než tu Helmholtzovou energii nemůžeme použít na práci. Ano, přesně tak. Přesně tak. Jo? Aby byl splněný druhý termodynamický zákon a neklesala entropie, tak musíme část toho vždycky odevzdat jako teplo do okolí. Jo? Zase šlo by to ukázat detailně matematicky, jak to sedí dohromady, ale to bychom tu byli na několik přednášek a myslím si, že to není zase až tak jako úplně nutné tohle ukazovat. Tak a já jsem slíbil ukázat, že změna Gibbsovy energie soustavy je doopravdy změna entropie celého vesmíru. Z toho, co už teďka víme, to není zase až tak úplně složité ukázat. Delta G, a pro některé z vás, kdo jste třeba vystudovali termodynamiku nebo fyziku nebo něco takového, tak trošku zjednodušuju a zanedbávám některé předpoklady, jo, aby to bylo trochu jednodušší, jo, ale jsou tam ještě nějaký předpoklady, které by tam musí být. Delta G si můžeme napsat za určitých předpokladů, že se rovná delta H minus T delta S. Za určitých předpokladů. Jo? Konstantní teplota a tak dále. Čemu se rovná delta H? To chytře napsané hned vedle. Čemu se rovná delta H? Narativně, když byste to měli popsat slovy. Změna entalpie soustavy se rovná. Vydanému teplu. Respektive, pardon, přijatému teplu. Jo? Se rovná přijatému teplu. Vydané teplo bylo minus Q. Jo? Změna entalpie soustavy se rovná teplu, které ta soustava přijala.
delta H se rovná Q. Minus T delta S. Jak můžeme jinak vyjádřit to teplo, které ta soustava přijala, pomocí toho výrazu pro entropii? Čemu se rovná Q? Čemu? T delta S. Tak, teď byste řekli, že se rovná nula, protože se to vzájemně odečte, ale nemůže, ono se to nerovná nula, protože ty entropie, tady tohleto S a tohleto S, jsou úplně jiné entropie. Tohleto S je entropie té naší zkumavky, té soustavy, ve které měříme tu změnu Gibbsovy energie. Jo? Máme delta H, což je entalpie té soustavy, teplota soustavy, delta S soustavy. Jenom když tak pokývejte, jestli tohle dává smysl. Ne, moc ne. OK, to je důležité, jestli to dává smysl. To je definice Gibbsovy energie. Gibbsova energie soustavy se rovná entalpie soustavy minus teplota soustavy krát entropie soustavy. To je definice Gibbsovy energie. Takže delta G se rovná delta H, změna entalpie soustavy, minus teplota soustavy, delta S soustavy. Tohle by nemělo být jako překvapivé. Já jsem tenhle poslední krok udělal příliš rychle, než jsem jako vás nechal promyslet si ten první krok. Jo? Tak a teďka, co je tohleto druhé S? To Q, které tady v tomhletom případě je teplo přijaté tou soustavou. Teďka je ten možná nejtěžší krok. Jo? To Q je teplo přijaté soustavou. To je z definice entalpie, změny entalpie. Teplo přijaté soustavou. Jak vyjádříme teplo odevzdané soustavou? Pardon, vy jste to řekl všichni naraz, tak já jsem neslyšel. Minus Q. Jo? Takže minus Q je teplo odevzdané z té soustavy do okolí. Takže my si tady před to dáme minus a nebudeme brát teplo, které ta soustava přijala, ale které odevzdala. Tím pádem to teplo, které ta soustava odevzdala, to je to minus Q, změní pomocí tohoto výrazu entropii okolí té soustavy. Ještě jednou. To teplo, které ta soustava odevzdá, změní entropii okolí. Teplo, které přijme, změní entropii té soustavy. Podle tohohle výrazu. Jo? Q lomeno T. Čili v tomhletom výrazu, teď když jsme si tady udělali minus T delta S, tak to S je entropie okolí. Jenom zkuste tak jako indikativně ukázat, že to třeba možná dává smysl. Pokud ne, tak pak ještě můžeme se k tomu dostat a třeba se doptat. Jo. No a když máme T delta S okolí, nebo minus T delta S okolí, minus T delta S systému, tak ty dvě entropie můžeme sečíst dohromady a změna Gibbsovy energie se rovná minus T delta S ve smíru. Pomocí chytrých matematických triků my tím, že budeme měřit změny nějakých veličin v naší soustavě, to znamená delta H a T delta S, tak ve výsledku měříme to, jak se mění entropie celého vesmíru. Ukážu na příkladu, nebo trošku abstraktním příkladu, ale
představme si, graf, jak se mění Gibbsova energie nějaké naší chemické soustavy, kde probíhá nějaká chemická reakce. A ta chemická reakce probíhá od reaktantů A plus B na produkty C plus D. To celkem jedno. Jo? Máme prostě reakci A plus B, C plus D. Jo? Na ose X si představme, že máme koncentrace, respektive poměry koncentrací A plus B ku C plus D. Můžu to ještě popsat jinak. Je to v podstatě, jak daleko jsme došli v té reakci. Začínáme s čistým A plus B, končíme s čistým C plus D a na ose X je jakoby postup té reakce. To znamená poměr A plus B ku C plus D. Jenom zvedněte ruku, jestli rozumíte, co jsem teďka řekl. Dobrý, no, OK. Jo? Takže tady je nějaký postup té reakce. Jo? Já to tady tak indikativně napíšu, tady by bylo čisté C A plus B, tady by bylo čisté C plus D a mezi tím jsou ty různé poměry, jak to reaguje. Obecně vzato, nebo téměř vždycky to takhle bude, průběh Gibbsovy energie v takovéhle soustavě bude vypadat nějak takhle. Gibbsova energie je nejvyšší v těch krajích, tam, kde jsou ty čisté látky, a dosáhne svého minima někde uprostřed. Nevíme přesně, kde to je, nemusí být přesně uprostřed, jo, může to být blízko jednoho kraje nebo druhého kraje, ale prostě v průběhu toho my někde dosáhneme minima té Gibbsovy energie. Takhle to reálně probíhá. Jo. Ale co nám to říká, nebo jak to navazuje na ty všechny věci, které jsem říkal doteď? Ta změna Gibbsovy energie, jak jsme si řekli, se rovná změně entropie vesmíru krát teplota. Za určitých okolností, jsou tam nějaké předpoklady, ale prostě představme si to takhle zjednodušeně. A je to pozor, je to mínus. To mínus změna entropie vesmíru krát teplota. Jinými slovy, když Gibbsova energie klesá, Gibbsova energie soustavy klesá, tak entropie vesmíru stoupá. Bylo by to T delta S vesmíru, jo? Ale rozumíme si, o co jde. Protože tady záporný, protože nám tady vyšel záporné znamínko, tak když Gibbsova energie klesá, tak to znamená, že entropie vesmíru stoupá. Souhlasíte se mnou? Super. No a to je to, co říká druhý termodynamický zákon. Aby se něco dělo, aby se něco mohlo dít podle termodynamiky, tak musí stoupat energie vesmíru. Nebo aspoň nesmí klesat, ale víme, že většinou je to tak, že musí stoupat. Jinými slovy, se budou termodynamicky možné takové procesy, při kterých klesá Gibbsova energie soustavy. Jinými slovy, tahle naše reakce vymyšlená A plus B na C plus D poběží tak dlouho, dokud bude na téhle straně, nebo dokud bude na téhle straně, poběží směrem k tomu minimum Gibbsovy energie, protože minimum Gibbsovy energie je maximální změna entropie vesmíru, což nám říká druhý termodynamický zákon, že má být tak. A v tomhletom místě, kde ta infinitizmální změna Gibbsovy energie se rovná nula, v tomhle místě se ta reakce zastaví, respektive nepoběží ani na jednu stranu, ani na druhou stranu a dostaneme se do rovnováhy. Takže rovnováha v té dané soustavě, rovnovážný stav, je stav s maximální entropií. Vesmíru teda. Jo? Takže všechno se snaží doběhnout do toho místa, kde je minimální Gibbsova energie, respektive kde je maximální, kde dojde k maximální změně entropie vesmíru. Tohle má jednu hrozně důležitou implikaci, výsledek, na který budeme narážet. A když tady kolega, kolegyně, nevím už, zmínili makroergní vazby, tak teďka k tomu dojdeme, co to vlastně znamená.
Změna Gibbsovy energie, a to jsme si řekli při té definici, nám říká, kolik energie můžeme použít na konání práce. Jo? Odečetli jsme to teplo, které musíme vyhodit pryč, bez užitku, a to, co nám zbývá, je to, co můžeme, s čím můžeme konat práci. Jo? Zjednodušeně řečeno, když začneme tady a tady, tak dostaneme nějaké delta G a to delta G nám říká, kolik práce můžeme získat z toho, že posuneme ten systém z bodu A do bodu B. Jo? Všimněte si, že když se dostaneme sem, tak žádnou práci konat nemůžeme. Jakmile ten systém je v rovnováze, tak už nemůže konat žádnou práci. My můžeme konat práci na ten systém a vychýlit ho z té rovnováhy, to můžeme udělat, ale musíme tu práci dodat, ale samotný ten systém nemůže konat žádnou práci. Na svým minimu Gibbsovy energie žádnou práci konat nebude. Jinými slovy, schopnost daného systému, třeba dané reakce a tak dále, dané metabolické dráhy nebo cokoliv, schopnost konat práci je určená pouze jednou jedinou věcí a to je, jak daleko je ten systém od rovnováhy. Čím dál je od rovnováhy, tím víc práce můžeme konat. K tomu řeknu takovou jako boční věc. Já tady vám ukazuju delta G, jako kdyby to běželo z bodu A do bodu B. Reálně v našem metabolismu to takhle není. Tam nedochází k velkým změnám poměrů těch reaktantů. A v podstatě bychom se dívali na derivaci v tom bodě, která nám říká, kolik té práce ten daný systém koná. Čili nedochází ke poklesu, jo, ale v podstatě jenom v tom bodě probíhá nějaká reakce a z té můžeme dělat energii, z té můžeme dělat práci. Jo. To je jenom taková jako boční věc, ale myslím si, že to není úplně nutné teď vysvětlovat. Jaký to má vztah k těm makroergním vazbám? Tady někdo říkal, makroergní vazby jsou vazby, které mají uložené velké množství energie, které můžeme využít ke konání práce. Tak to není. V těch vazbách jako žádná energie uložená není. To, co, v čem je uložená ta energie, která nám pomáhá konat práci, je v tom, že ten daný systém té makroergní sloučeniny je udržován v našich buňkách daleko od rovnováhy. Jinými slovy, to, co dělá z ATP tak užitečnou sloučeninu v našich buňkách, že může pohánět nějaké další věci a může nám pomáhat prostě konat práci a snižovat vnitřní entropie a tak pro mě, je daný tím, že naše buňky udržují ten systém ATP ku ADP hrozně daleko od rovnováhy. Kdybychom měli rovnovážnou směs ATP ku ADP, i když ty vazby jsou pořád všechny stejný, tak z ní nedostaneme vůbec žádnou práci. Jedině v případě, že držíme koncentraci ATP mnohem vyšší než koncentraci ADP, tak to nám umožňuje konat práci. V podstatě by se dalo říct, že kdyby se v evoluci buňky rozhodly používat místo ATP třeba glukóza 6-fosfát, který nepovažujeme za makroergní sloučeninu, tak by klidně mohly. Kdyby udržovali koncentraci glukóza 6-fosfátu tak daleko od rovnováhy, tak můžou ho úplně bez problému tenhle systém používat k pohánění všeho ostatního. To se v evoluci nestalo, z nějakých důvodů se vyvinulo ATP a některé další makroergní sloučeniny. Ale není to v tom, jako že by měly nějaké magické vazby, které v sobě mají schovanou energii pro práci, ale je to daný tím, že naše buňky udržují tenhle systém daleko od rovnováhy. Tak, tady bych skončil. Máte někdo nějaké dotazy? Jo, protože v tom rovnovážném stavu ta daná soustava dosáhne minima Gibbsovy energie, tak zároveň ten systém způsobil tím, že došel do té rovnováhy, tak způsobil maximální změnu entropie vesmíru. Protože změna Gibbsovy energie se rovná minus teplota krát změna entropie vesmíru. Takže když Gibbsova energie jde dolů, entropie vesmíru nahoru. Takže tady jsme se dostali na maximální entropii vesmíru pro tu danou situaci. A ten druhý termodynamický zákon nám zakazuje jít zpátky, protože říká, že entropie nesmí klesat.
entropie vesmíru nesmí klesat. Jo? To jsou dvě úplně odlišné věci. Jo? Respektive dalo by se říct, že v rovnováze ten systém bude jako, ne, respektive v rovnováze ten celý vesmír je nejvíc neuspořádaný, co je možný. Je tam maximální entropie. Jo? K tomu jenom malý dovětek, já vím, že už trošku přetahujeme, jo? Ale k tomu malý dovětek. Všichni víte, nebo asi jste slyšeli, že naše těla jsou postavené tak, aby naši vnitřní entropii snižovaly. Všechny živý organismy jsou schopní snižovat svoji vlastní entropii. Proto jsou uspořádaný, mají nějaké jako proteinové molekuly, složitý struktury, které jsou vlastně velice uspořádaný. Ale tohle je možný jenom tak, že při tom budování těch svých buněk a stavění těch složitých struktur a snižování vnitřní entropie, my produkujeme tolik tepla do okolí, který zvýší entropii našeho okolí o větší kus, než snížíme entropii my uvnitř v sobě. Takže v součtu entropie celého vesmíru pořád stoupá, jo, ale abychom tohle mohli udělat, tak musíme to zbytkové teplo nebo to odpadní teplo musíme vydávat do okolí, aby ten druhý termodynamický zákon pořád platil. Takže lokálně my můžeme klidně snížit entropii, to není problém, ale v součtu entropie musí pořád stoupat. Tak jo, to je všechno. Vím, že to je hodně koncepčních věcí, bude to na YouTube, tak se na to klidně podívejte, kdybyste ještě nějaký to. A je to krásná oblast fyziky, chemie i biologie. Koho by to zajímalo, studujte, je to fascinující. Díky.